Radiofarmaceutická sekce prezentuje základní klinickou složku nukleární medicíny, která se věnuje přípravě rutině používaných radiofarmak v klinické praxi, ale stejně tak se věnujeme intenzivně základnímu výzkumu a aplikovanému výzkumu a přípravě nových radionuklidů, jako je například terbium a actinium, které jsou důležité pro klinickou praxi a pro výzkum. Radiofarmaceuti jsou velmi důležitý, jsou páteřní složkou oboru a jsme rádi, že můžeme na této akci prezentovat naše výsledky. Takže naše téma dneska bylo teranostika karcinomu prostaty. Je to taková velký boom kolem karcinomu prostaty, je to nová léčba, inovativní léčba radiofarmaky a bylo to o teranostice, to znamená kombinace diagnostiky a terapie radionuklidy a radiofarmaky. A jelikož jsme první centrum v České republice, které má s touto terapií zkušenost, tak jsme sdíleli naše zkušenosti, jak pacienti terapii snáší, jaké jsou možné nežádoucí účinky a co se dá od té léčby očekávat. Dobrý den z Českých Budějovic, z Dnů nukleární medicíny výročních 60. Zdravím všechny. Jsem tady jako zástupce technologicko-ošetřovatelské sekce, která zastupuje vlastně všechny nelékaře v společnosti. Je to nejpočetnější skupina pracovníků v této společnosti. Bohužel se to ale neodráží na počtu členů a to je pro nás velký problém. Rádi bychom nové mladé členy, kteří by pokračovali v naší činnosti a dál ji rozvíjeli. Přesto se nám ale daří pořádat nebo podílet se na programu různých vzdělávacích akcí v oboru a kolegyním, teda mimo jiné tady z Českých Budějovic a druhé kolegyně z VFN se podařilo rozšířit možnosti specializačního vzdělávání v oboru pro radiologické asistenty. Děkuji.